Takže pura vida, přátelé. Poprvé v životě poletím tímto vynálezem. Tady mám taky jou. No, zdraví! Takže tým se připravuje. Tu ty nesjáve, no? Já. Prvně. Mechka. Píčo, píčo. Ty vole. Píčo. Píčo. Gracias.
bajando la siguiente carburita. ¿Cuándo se carburita de acá pronto, ¿vale? Kluci, držte nás do piče, ty vole. Okay.